fréza Kapkaret 524 SVE. Firma vlastně MTD v minulém roce prodávala pod označením Yardman. Letos přestříkali vlastně buben a je pod označením Kapkaret. Jedná se o jednu z nejlepších sněhových fréz a hlavně nejprodávanějších sněhových fréz z té lepší edice. Sněhová fréza 524 má 7-koňový motor, dostatečně silný. Ovládání komínku máte vlastně na středovém panelu, nahoru, dolů a do strán. Pohodlně pro obsluhu výborný. Má 6 rychlostí pojezdu dopředu, 2 rychlosti dozadu. Vyhřívaný rukojeti. Páčky pod madlama, takzvaný power steering. Zmáčknete pravou, fréza vám zatáčí doprava, zmáčknete levou, pohodlně zatáčíte doleva. Zvláště vhodná do vyšší tvorby sněhu nebo pro starší lidi. Ideální záležitost. Opravdu velký pomocník, ten power steering. Nepodceňujte, je velmi příjemný. Velký kola s velkýma drážkama, takže i na nějakém tom ledu nebo ve vyšších patrech sněhu krásně vám projede vlastně všude. Silné lopatky, umožňující rozsekání i zmrzlého sněhu nebo naopak třeba mokrýho sněhu, krásně vám vyhazuje potom až do nějakých 7-8 metrů. Tato fréza je dostatečně silná. Navíc veškeré lopatky jsou tady 4. Jsou uchycený, tady vidíte na těch pojistkách, to jsou takzvané střížné šrouby. Takže když chytnete kámen, když se vám dostane do bubnu kámen nebo nějaký cizí předmět, tahle ta pojistka praskne, protočí se. Mám své zkušenosti, opravdu to tak je, nezničíte převodovku, tenhle ten střížný šroub u nás koupíte, stojí 99 Kč, není to nic drahýho a my naopak oproti nějakým jenom internetovým prodejcům máme tyhle věci skladem, to je důležitý. Olej od nás fréza už odchází vlastně plně připravená, takže olej už máte vlastně uvnitř. Jenom dokoupíte Natural 95 a můžete frézovat. Je vybavená elektrostartem, takže i v minus 30 není problém se startováním. Pouze připojíte prodlužovací kabel na 220, zmáčknete starter a krásně se vám nastartuje fréza. Ovládání velice jednoduché, vidíte, že ona má vlastně vypínání kol, takže ovládání velice dobrý. Prosím, nepodceňujte jednu důležitou věc, tyto frézy většinou v září, v říjnu už nejsou a čeká se na ně a na některých zákaznicích v minulém roce ani vlastně nedošlo, takže opravdu frézy kupujte srpen, září, nejpozději v říjnu, aby se na vás dostalo. Jde to z Ameriky, takže doporučuji.